dobrý, sice modré nebe a sluníčko, ale fučí. No a já opět jdu cestovat, tentokrát do Kolína. Nutně musím navštívit lékárnu a odevzdat jim nějaký peníze. Oni mi za to dají pár malinkých krabiček s lékama. No. A tak jdeme okolo mojí mini zahrádky pod oknama, abyste viděli. Narcisky teda ty jedou. Podívejte. Malý, velký. Tady dodělávají sněženky, už dokvétají. No ale narcisek bude spousta. Mám zase samozřejmě namířeno tamhle na zastávku. Tak a už se zase vezu. V teplíčku pěkně. Venku to fučí. Tak už jsem zase v Kolíně. Tentokrát nás vysadil. Tam šofér jinde, nevadí. No. A hurá do fůčka, do lékárny. No, podívejte se na to. Ach, vítr nebo lidi. Mladý stromek. No. Tak tamhle už se přihnaly nějaký mráčky. Teď zrovna v tuhle chvíli nefouká. Má to od teďka začít a foukat až do zítra do večera. Tak jsem na to zvědavá. Auto s autem. A já se vydám zase tamhle tou cestou, jako vždy, do fůčka. Tak lidé, dobří. Jsem z fůčka venku, taška je plná a peněženka prázdná. Jenom v lékárně za léky, které musím užívat, to není žádná marnost navíc, jsem nechala 2000. 2000 za léky, které prostě brát musím. No, tak to teda. No jo, no. Takže prej si zdraví nekoupíš. No. Tak. Samozřejmě. Na nádraží. Než mi přijede autobus. No tak musí proběhnout. Nezbytná kávička. No. A dívejte na to. To jsem si myslela, že půjdu jenom do lékárny. A takhle to dopadlo. Tak vám všechno ukážu doma. No a zase už sedím na nástupišti, na lavičce a čekám, až mi přijede dostaník. To bude za chvilku. Tak, pohodlně jsem se usadila. Už jedeme. Za chvilku budu doma. Tak lidé dobří, jsem doma. A zase výstavka, jako vždycky. Samozřejmě Věruško kuchyňka. Tam jsem si koupila 3 v jednom. Krabiček není nikdy dost. Pak jsem koupila kočičí jazyčky a lint bomboniérku. To mám pro mýho hodně dobrýho
kamaráda. No, pantofle na doma, protože ty moje už skončily. No, a botky na chození po vesnici, protože ty moje už, ty starý taky skončily. A ty starý teda, ty mají svatozář, ty už jsem měla 7 roků. No, tak teď přes leto budu chodit po vsi tady v těch sandálech. Tak, tohle jsem si nechala nakonec jako zlatý hřeb. Ty krabičky ven nevindám, protože se mně stávalo, že se mi ozývali odborníci odbornější než je moje praktická lékařka. A vydedukovali, jakými chorobami trpím, proč je mi trpím, jak nezdravě žiju a jak bych měla zdravě žít. Prostě velká odborná přednáška. Tak ne. Moje paní doktorka ví, co dělá. Ta mě zná už 30 let. Tak vám ty léky ukazovat nebudu. Ale nechala jsem tam 2000 korun. 2000 korun, ale jsou to všechny léky, které potřebuju. Tak jsem tam ty penízky prostě nechat musela. No. Tak, lidé dobří, zase spokojenost. Vy se mějte všichni moc pěkně, taky si dělejte radost. A venku, choďte ven, je tam krásně. Stromy kvetou jak vozávod, bílý, růžový, zlatý keře. Květinky v záhonech, no úžasný jaro. Úžasný jaro v plném květu. Běžte se projít ven, je tam nádherně. Tak ahoj.